Takže čau čau lidi, já si tam u dalšího dílu z hry Farming Simulator 19 a my se teda opět vrhneme do toho, do čeho neměli, ale bohužel nestihli v minulém díle. Což aspoň něco jsme tam teda udělali, něco novýho, nějakou menší změnu. Jsem rád, že mi různě radíte o modech, který vychází, nebo co si mám koupit, já jsem za to rád, ale musíte pochopit, že zatímco tady mám ty módy nebo peníze, tak nemůžu si dovolit utrácet za nějaký blbosti, i když vím, že by se mi to třeba časem někdy hodilo. Tak, my počkáme, jestli se nám to načte. Dal jsem si sem ten follow me mod, co jsem sliboval ve třetím díle. Možná i v tom druhým, já už teď přesně nevím. A že to budeme vyvážet teda třemi traktory. Pak jsem si na rovinu řekl, že asi ne, asi třemi traktory ne, protože potřebujeme to hlavně zvorat. A to, na to se to GCBčko bude úplně extrémně hodit. My to budeme nakonec vyvážet jenom casem a krystalem. Zároveň jste hlasovali teda, nevím jestli úplně všichni, ale ty co hlasovali, tak hlasovali, většina hlasovala pro 45 minut, což upřímně jsem radši, protože na těch 45 minut se toho vždycky vystihne, protože o 15 minut delší díl je vždycky podle mě lepší. Takže to je taky paráda. To uvidíme víc, stihneme víc, nebo vy uvidíte víc, já stihnu víc. Takže tak. Tady to už slibuju, že už to prodám. No, tak se na to hned vrhneme, protože jo, si to změním jenom nastavení myši, tak. Abych to měl lepší. A protože když hraju jiný hry, tak si tady mám na DPIčku si nastavil myš, tak aby mi to vyhovovalo v různých hrách. A tady na farmingu ta myš je strašně rychlá, takže to ne. Tak zároveň my si půjdeme rychle nastavit Flow Me mod. Doufám, že teda půjde nastavit. Že jsem stáhl ten správný. Ten, co se dá nastavit, protože jestli ne, tak tě nám to k hovnu. Jo, paráda. Levý Ctrl plus F. Jo, my si to hned vyzkoušíme na nějakým tom případě. Tak, paráda. Kde máme traktor? Traktor máme připravený. Jo, tady máme taky. Za chvilku si prdem pro vlek. Pro sedmitunu ovce mají co jíst. Tak, a my jdeme do práce. Počkat. Levý, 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 jo. Levý? Ne, to máme blbě nastavené. Tak. Pro dálkový světla uložit ovládání. Jo. Dálkový světla já nepoužívám, takže mi to může být jedno. Já se teď tak omlouvám, pokud by byl slyšet menší vánek, nebo takový, jak když prostě no to zná, když fouká vítr do mikrofonu. Já tady mám totiž Ježišmarja, mám tady totiž dva větráky a nevím kam si je mám dát. A já dám třeba takhle z boku. A uvidíme. Pozadí mám ještě jeden, který na mě fouká zezadu, takže je to úplně extrémně super. Pre v tom hitu dneska je 28 stupňů, mi ukazuje mobil, takže jako žádná sranda takovým hitu streamovat, nebo streamovat, spíš natáčet. Teda jdem do toho vrhnout. Necháme tady pracovníka s vápnem, já jsem ještě říkal, pokud si dobře vzpomínám, zase přetáčím to video trošku, ale tak o tom to je. Protože, abych vám ještě řekl o tom přetáčení něco, každý den, kdybych to takhle dělal, nebo prostě ten den, kdy to má vyjít, tak natáčet, tak nemám dostatek času na to. Občas jo, občas ne, takže proto si ty videa přetáčím. Tak, já jsem říkal, že pracovník, a když budeme používat, tak si nebude si nic kupovat. Všechno prostě bude doplňovat, vypnuté využití paliva, někdy to palivo vypnout, dělník doplně ovcovo vypnout, hnojivo, močůvku a mrvu. Jo, toto je pro nás takhle
Dáme si to uložit. Když nemusíme, ale radši. Parádně. Nastartujeme GCB. Necháme ho teda jít od sporu, to jsem trošku nedomyslel. Poraní je takový. Kaž, rozjeďte, no. No, závaží to ne, to jako zvládne úplně v pohodě, ale že se houpe trošku předek. Počkáme, jak se přetočí závaží. Měl by se tady teoreticky stočit, jo, ale uvidíme, jak to bude všechno. Tak. Ne, tady to parkovat fakt nebudem. To jsou tady přístřešky. Tamhle máme jeden přístřešek, který se mi tam hodně líbí. Takhle v pozadí a myslím, že se nám to tam bude i hodit. Jako fakt zaparkovat. Tak. Musím z kabiny. A. Jo, to je takový malej ten přehub. Jo, paráda. Tak. My máme si koupit vůz. Ale jaký si koupit? Aha. Ten je 11 tisíc. Ten je na 25. Jako opaváka 7 tunů. No 7 tunů. Jako zatím toho obilí nemáme tolik, takže si myslím, že ta 17. 15 tisíc. Na 9, jenom na 9 tisíc. To se mi taky přijde takový zbytečný. No. Dáme, jakou dáme barvu. Mně se hodně líbí tady ta červená. Jo, takový to... Ne úplně červená, není červená úplně ty vozy. Jako, ty jsou takový do hnědo-růžový nebo hnědo-červený nebo růžovo-červený, takový. O prostě v reálu to není tak, jak to tady takhle vypadá. Možná tak, když si to natřete. No nic, ty 18 tisíc, do prčic, nebo 12. No 12 a něco, no. Jajajaj, my máme tady práškovač taky. A jo, vlastně. Je, to je to, jak se přetáčíš ty díly a ten díl natáčí zrovna s odstupem asi 4 dnů nebo 3 dnů. To jak už neví, co to. Jo. Ten druhý práčkač nám bude sloužit jako druhý hnojivo. Ale mě to úplně vypadlo a ten postřikovač, co tam máme, bude na odplevelení. To jsem se takhle rozhodl, protože hnojivo jako z práškovače vůbec neubývá. Vyplatí se to. A přitom postřik stojí strašně moc a herbicid taky, ale... Tak, za to se omlouvám, že jsem se době naděl. Herbicid takhle ne. No nic, já se jdu připravit na farmu. Musím potím... Ne, tady to chcípnem, portnem se rychle do... Aha. Takže my se ještě pojedeme naplnit. Vidím, že to máme tak akorát na jeden pytel bychom to tak měli mít. Jo, tady vynechal. Tak brzdi. To musím podívat, protože toto není dobrý z hlediska... Já se tady soustřím, omlouvám se. Z hlediska toho, že by jsme tady na těch krajích měli trošku úrodnosti míň, jo, a tady taky vynechal ty kraje. Jasně no. Ale věřím, že on by tady narval do toho, no, tak prostě pracovní. Tak, vidím, že GCBčko je pořádně bílý, nebo zatím kola úplně bílý, což je nice, to je právě ten mod. Tam to není vynechaný, tam jsem to tady právě že pohodil. Špatně no. A to nevadí, to vezmu podmítačem a nic se neděje, vápno jako vápno, takže
Ještě jsme to měli pohnojit vlastně hnojem. To se nedomyslel, tak na oranici ještě hodíme hnoj, není to úplně real, já to vím, ale taky by se ho platí a budu to muset překousnout tady tu chybu. Že ani nemáme rozmetadlo, proto teď právě až dovápníme, tak chci právě vyvízt to obilí, všechno co půjde za dobrou cenu. Pokud to bude za dobrou cenu, tak vyvážíme to co nejvíc, pokud ne, tak vyvezeme jenom to, co je za dobrou cenu. A určitě prodáme, aby jsme měli navíc strojů či takhle. Někdo by tam radil, ať si koupím E512. Taky dobrá rada, ale musíte chápat jednu věc. Že si musím koupit další pytel, ne, to ne. Ale musíte chápat jednu věc, no, to je levný. 350. Musíte taky chápat jednu věc, že já ty peníze teď vůbec nemám. A ten bizon zatím slouží na mý poměry hodně dobře. A když už budu kupovat kombajn další, tak už asi koupím třeba toho masuje nebo nějaký lepší kombajn. Takže tak no. Jako ta epice 12, co jsem viděl u Kopyho u streamu, kdo nemá u Kopky odběr, tak určitě točí starou techniku. Streamuje, ne úplně točí. Takže doporučuju, a co jsem měl viděl, tak ta EPC 12 je fakt pěkná, fakt jako se tomu autorovi povedla, co ji převáděl. Ale prostě já jsem tedy zatím rád za tady toho bizona, co tady je, a další kombajn nepotřebuju. Za prvý by to bylo strašně rychlý, nemám dostatek techniky na to, abych to rychle stihl všechno dělat. A takhle mi to vyhovuje, pro tu práci já takhle akorát stíhám úplně fakt parádně. Jak si tady dojedem na to? Tady se pracovník stočí v pohodě, takže já jedu na druhý konec. Tam to poházím, ty obratě, jednou aspoň. Tady je hned les. Já to tady takhle poházím, aby se on měl kde stočit. A dobrý. A začnu ho tady z té dolní strany. Protože mám takový divný pocit, že bych jezdil tady od té strany, kde jsem teď dojel tu obrač, tak tamhle se to zužuje. A kdyby on blbě nadjel a sletěl do té vody, tak jako to mi nepřijde dvakrát fajné. To jako. Takže ho prostě dáme sem, ať jezdí a. My si teda jdeme rychle dopravit ten traktor, doufejme, že mu vyjde vápno. Když tak tady máme ještě rezervní. Jo, to tady v obchodě normálně necháme. To nám tam vůbec vadit nebude, protože tady na té mapě nemáme tolik pytlů ani tak. Jo. A časem určitě dokoupím ty sila. Ty, co máme ve streamu, nebo na streamech, ty sila z Bohemky, tak ty tady mám taky. A určitě na nějaký místo dáme, schováme tak, aby to nepřekáželo, protože se to extrémně hodí, nezavazí to. Ty pytle zbytečně zalagovávají mapu a to jako není dobrý. Tak já už tady čekám s traktorem, otočím se směrem takhle. Jak seš na tom, kluku? Aha, proč jsi přestal pracovat? No nic, tak to dovápníme za něj. To vůbec nevadí. Já tady nikomu nesmíme před úrodu, ten by nás asi přerazil. Tak. Já se budu snažit nevynechávat, ale já nevím, kolik, jak mám jet. Jo. Tohle nevynechávám, takhle je to dobrý. Nebo vynechávám takovou malou tu, jo, vynechávám trošku. Tak proužek, úplně takový slaboučkej proužek nevadí, horší by to bylo, kdybych vynechával jako fakt velký kusy, protože to pak jako není dobrý. No, paráda. Tisíbíčko nám tam voře, úplně krásně, to úplně to malý horání na to, jak tady stačí. Já jsem si původně myslel, že asi koupím toho Diamonda. Není Diamond, nebo je? Porádní pluhy. Diamanta 12, tady toho, kdyby to tak odpovídalo.
A on řekl, ty brďo, teď vlastně tam mám to vrání malý, tak uvidíme, jak to půjde, bez tak budu vyvážet to obilí, takže on to akorát pěkně stihne. No a jak vidím, tak jako ráda. Šetřili jsme, je to tady od začátku. No cheat, takže easy. Z banky si půjčovat prachy nebudem, nemá to smysl, akorát by mě to odradilo od té kariéry, to už jsem asi vysvětloval už asi po třetí. Pokud ne po třetí, tak po druhý určitě. No, a my jedeme zpátky domů. Kdybych pak zvedl terén na té cestě. No, bych tu cestu trošku rozšířil, no. Asi to udělám tak trošku, jestli to máme koupený. Já se kouknu. Nemáme, protože to okolí. Ty, to se asi dát. Ne. My to okolí nemůžeme ani celý koupit, jo. Jo, my můžeme koupit jenom to. Jenom pole a nějaký objekty, takže my nemůžeme koupit teoreticky celou mapu, na který bychom toto. Aha, to je nějaký, to je špatný. Já se schválně kouknu, jestli ty sila nám tam půjdou. Sila. Prdlaj sila. Ty tankery. Jo, aha. Aha. Dobrý, paráda. Tak jo, to nám půjde, protože v tom případě tady je taková takový objekt, který asi tu kolizi povoluje, což je nice. Jo, už mám místo, kam to budu parkovat. Úplně niceově. Úplně krásně. Tak kus to na skandách dolů. To přirazíme trošku ke zdi. Tak. Paráda. Ale. Jo, dobrý. Ono nám to nefungovalo na traktoru, už jsem se ale, že jsem něco pokazil. Ale na tohle si dávejte bacha, ten pracovník musí najít trasu, o který byste jeli. Takže když pojedete tu trasu strašně rychle, jako bude blikat, paráda blika taky, strašně rychle, tak on začne kličkovat a může narazit do nějakého sloupu. Tam nám na jedno kolo, jak koupíš kotový 160. Tak. Takže on může vlastně takhle, jako by začal rychle kličkovat a narazil by třeba do stromu, do objektu a zase to vytahovat, jako. Doufám, že za náma jede. Jede, paráda. Tak jsem se právě že lekl, že se mi stalo no, to, na co jsem vás teď varoval. Tak a pokud se nemýlím, tak tady je taková pěkná cesta a přímo k nám na farmu. Jo. A doporučuji vždycky přibrzďovat takhle před tím pomalinečku. Když bude rozjetý, tak ona si nezastaví. A já bych ho musel zbytečně to. Jo. Nice. My totiž některý traktory mají chybu, nebo ne chybu, spíš ten Flowmy mod má takovou menší chybu, že když ten traktor je fakt rozjetý, kdyby tady za mnou jelo GCBčko, tak by jenom mě narvalo, jo, ten Zetor ještě zabrzdí naštěstí. Tak, my se prvně musíme podívat, jak to vypadá cenami. My máme tady první, tady máme, jo, tohle bychom do vozu teoreticky mohli narvat. Upšenku. Upšenka 729, aha. Tak to ne, chlapci a děvčata. Tak to ne. To nám tady pšenka nek pokvete. Prdele. No. Je to v prdeli. Upřímně řečeno. Je to v prdeli.
protože každý ten druh obilí se rančí brďo. Tak jo, tady to odvezem do centrální sípky. A co tam povezem dál? Tu soju. Soju, bože, řepku. Řepku tam povezeme. Určitě. Jo. Řepku tam povezeme určitě, že řepku a pšenici. To je to, ale je to luxusní, hoši, tady to jako upřímně, to je... Já zkusím i tady tu druhou, jestli to bude fungovat. Ale tak tohle vypadá fakt luxus. Osm tisíc, no, takže... Tak to popojedeš už. Je prostě paráda, hoši, toto. Toto není, toto je motor, jakoby na téhle farmě přidaný už zabudovaný a můžu to odstranit. Jo, ale hoši, jako, a tady máme tu menší sípku, jo. Jo, jo, jo. Točí se? Měl by se stočit, tady se pozná řidič. A my to vezeme centrální sítka a to je na mapě kde, nechci to, centrální sítka je tam, když pojedu, nebudu zatačit do odporu, pojedu furt rovně, rozumím, rozumím. Tak tady už ale zatočíme. My si musíme najíždět kvůli tomu, že máme, že nemáme točnu. Což pro to pracovníka to bude lepší taky, protože on to všechno vytočí úplně parádně. Když tak tady někde vpravo nahoře, nebo vlevo nahoře, a teď přesně někde se to označuje. Ale, jestli vám to tam napíše červeně, že pracovník vás přestal následovat, nebo nějak, tak já si přesně nevybavuju, to je, tak musíte zase do toho nastoupit a musíte ten kus dojet, jo. Takže vždycky dávejte follow me, jakoby, na traktory nebo na věci, které jedou tak přibližně stejně v rozmezí 8 km navíc nebo míň, jo, aby to stíhali. Ono pak je to zbytečně to zase pak jako následovat. Jo, teď musíme trošku pomalit. Tak a tady už musíme točit určitě, jo. Ono většinou se stává, že až kdybych ho teď jel, a tady ten okraj mapy, jak vidíte toho pracovníka HAC mě následuje, a bych mu teď zajel za ten okraj tady tý minimapy, aby se asi stala věc ta, že by najednou to napsalo, že by mě přestal následovat. Jo, ono je to tady takhle řešený. Takový uzoučký strašně, já mám strach, že až pak budeme mít lepší techniku. Ne, tak je to dobrý, to bylo takový pocitově jenom. Aha, takže tady na tohle si budeme muset dávat pozor. 5000 za jednu fůru. Trošku brzdí, zase nebrzdí. A se si kouknout. Ty brďo. To se stává hodně často. To je právě nevýhoda tady toho, proč já to jakoby teoreticky moc... Tak počkáme, až to prodá. Zimská uhni. Ještě přejedem.
Český. 11 000 za fůru. Teď už víme jedno. Víme to, že pracovní s náma bude muset jezdit furt kvůli tomu, že já jsem si myslel, že tady ten vůz je tak na 12-13 tisíc, jo, a on je na 8. Což nás teď netrápí, protože jak jsem řekl, tak nám to zatím stačí, nepotřebujeme víc. Ani míň. Je to dobrý. Je to v klidu, je to nice. Měl bych měl svítit taky. Když teď ho rozsvítím, tak by někde v tom úseku měl svítit. Páně, já si na tohle rád počkám, protože mě to zajímá. On by měl kopírovat kompletně všechno, co to... ...že vysvítil už. Třeba, to se nějak mrdá. Aha, to jsme nějak zabugovali. To vám musíme odbugnout. Takže on kopíruje kompletně všechno to, co já. Zajímá. Ne, až toho prostředního, škoda. Tak, to je světelná show toto. Dobrý. Jo, na tohle si dávajte teda bacha, u tady toho traktoru to asi blbne, není to nějak spolehlivé. Ječmen, ten je, s čím to tam povezu ten ječmen? S čím? Oh, jo, ječmena je zrovna málo. Tu kukuřici tam s ním povezu. Ječmen na kukuřici. Ječmen a kukuřici. To blbne zase. Odtaz. To upřímně vadí. Jestli to někdo doma epileptický záchvat. Nevím jestli. Jestli jako to může vyvolat. Nevím. Ale já si myslím, že dneska to je varování úplně u všech her. Už z toho důvodu, že je to... Je to tady. Mě to upřímně teď taky vadí do očí, ale... Asi v pohodě, tyže. Ale ty vole. Jako... No, já nikam jedu a nevím kam, kurla. Taky, centrální sítka, ne, prdla je centrální. Jo, on jak zastaví, tak to začne fungovat. To nevadí, 661. Taky, ty brďo, centrální. Ranč, do ranče. Franči to je tak, no.
Vranči, vranči, to je tak, no, vezmu to za úplnou, úplný hovno, ale poršu to naplní. Ranče od nás, tím. Já, teď jsem to trošku protisměl. Jsem to vyvážet, no dneska ten díl bude hlavně o vyvážení. Obilí. Tak co jedeš, chlapče, jedeš. Je to dobré. Ale to je divný, že to tohle to dělá, tento traktor. To je prostě chyba buď follow me modu, anebo fakt toho traktoru. A nedělejte si srandu, že budu muset použít tento vlak. Ranče tamhle, že jo. Brďo. Ty brďo. No jo, ale my jsme teď nahraný. My to teď uděláme. Tady to vysypat nemůžeš. No. Ty brďo, to jsem neměl dělat. Zase ty světla rozsvítí. Teď uděláme. Háje. Pak jim tam cesta nevede. A v oběd to nikudy můžeme, jako určitě se to tudy nikudy bude muset dát v oběd, ale ty brďo, já se zase nechci vlátit o nějakých cestách blbých. Jo, aha. Kudma. Ne, já ten traktor prodám, normálně už mi to začíná strach. No to dělá prostě jenom chvílema. Ty vole. No a tamhle jsou doly. Počkej. A jo, tak o jednu zpátky, tak já se tady stačím s dovolením na louce. Ach bože. Prdlajc. Jsem to přejel do prdele. Zajímám o to, aby to už nedělal. Ráda, je za náma. My to musíme mít bohužel takhle rozsvícený, já se za to omlouvám, ale mě to vadí taky do očí, tady to blikání furt, je to nepříjemný, no. Tak, a kvůli to mám, ježiš, ty brďo. Tady bude, jo, aha, tenhle autor dělal takovou práci, že tady vybudoval tady tu dráhu, nebo to ty koně, že tady můžete rovnou cvičit. No jasně no. Tak to je fakt jako paráda, vidíš, že ten autor jako na to.
Teď. Ježišmarja. Teď musíme... Tu. Slunečnici. Vyvíst. A to je přístavní sípka. Přístavní sípka... 1226. Přístavní sípka je kde? Přístavní sípka, ale tam už vede... Ani se zvátnem. To. Já je frandu, ne? Že já se nemusím kupovat ty pytle. Tak to je nový objev toto. Stanice s vápnem, navštívit. Aha, tak my si tady můžeme kupovat i vápno. A přístavní sítka je tamhle, takže my to teoreticky nemusíme vozit až do ní, my to tady jenom navozíme. To všechno má být v té přístavní sítce, jenom oves. Já bych tam dal i tu řepku rovnou, i když je za, i když o 2 koruny to nás nezabije. Jo, slunečnici. A když už jsme u toho, jako 200 korun je celkem dost a restaurace je myslím, že kousek, ne? Od soji. Restaurace je hned tam, takže kromě toho, že všechno, co teď půjde krom soji, tak tam vyvezeme. Úplně komplet všechno, jedem. Jedem, ať to stihneme v tomto díle. Kolik máme? Máme 36 minut. Ale já to ještě tak prodloužím s vaším dovolením. Já vím, já jsem říkal, že jenom 45 minut, ale myslím, že vám to prdele vadit nebude. Jo, mám i pracovní, ano, ale prostě pracovník dělá chyby. Co tenhle? Ten už to dodělal? Ne, ten ještě ne. Pracovník ještě ne. No to nám ani nevadí, protože my bez tak budeme muset zapřáhnout rozmetadlo, pohodit to. A tady ten pracovník si vezme podmítač a rovnou to bude zapodmítávat. Tamhle je naše farma. Jo, kdyby tady byla cesta, abych si to zkrátil. Hlavně samá louka. Samá louka, takže... To není moc pěkné. Tady je hned právě, že dole Tak a tady je přesně ono, jak neuvidíte toho pracovníka, tak radši na chvilku zpomalte. Až zase uvidíte, tak se zrychlete. Pracovník chce už to. Vlak, kam ten vlak jede? Tak pojedeme, uděláme třeba na, jo, my už jsme blízko farmy, tak to už on dojede. To už mu dojede úplně. Hej, tak to jsem upřímně rád, že všechno, ještě jednou pojedeme do restaurace. Tak to je fakt jako paráda. Tak, a teď doufám, že on se tady nesekne, protože jako... Já udělal chybu, to jsem asi udělal chybu. To já doufám, že on se tam nesekne, to chci vidět. Aha, až tady. Yes, baby, máme to. Je zase plnej, viď? Popojedem tady, ať tam může vjet i on. Tak co? Jo. My ještě tady vezmeme tu prdžo.
Jak to, že už nechceš pracovat? To jsi tady ještě ani nedodělal. Kluku, kluku. Než ty mě, jako tady ještě nemáš ani hotové. Tady do něj rychle, rychle to. Tohle doděláme pak, toto doděláme pak, teď je přednější, aby jsme všechno stihli tady u toho. No to nic nezblázní, když to chvilku počká, bez tak tam musíme hodit hnůj. On to mezi tím to, musím tam na druhé straně ještě s tím vráním vyjezdit obratě. Tak, i budu chvátat a budu se snažit hrát normálně, ale zároveň budu chvát. Takže tamhle restaurace, tamhle je teda železniční ten. Ten je o kus dál, ale já teď nevím, jestli ho stihneme na silnici, nebo jestli musíme sjet z té silnice. To zjistíme během chvíle, takže už musíme blikat. No, asi jo. Kámo, kámo. Akorát, akorát. Já si pamatuju tenkrát v 17. Chvátej, chvátej, jema. A jedem. Jedem pro další. Tak už jenom tu restauraci. A máme to. Hotové. Kurá, když musíme tak blbě objíždět, že mi tak ne. Tady půl kruh. Tak, my tady hned, jak můžeme odbočit, tak budeme odbočovat. My tu farmu vidíte taky z jiné strany. Řepku. Tam navezme celou. Ta je řepka je drahá a to jsou fakt jako už plodiny. Který... Soju, tam taky... A tu vezme do restaurace. A je. Takže tento díl bude tak 50-minutový. 50. A než ho uploadnu, tak ten stream bude taky chvilku trvat. Při nejhorším to do té restaurace vyvezeme až v dalším díle. To je zase to. Lidu. Jednu plodinu tam musíme vypíst. Pak si bučíme vlak, vyvezem to vlakem a vy si takhle můžete tipnout. Někdo to už vypočítá, bude to mít úplně na tutovku správně. Kolik my vyděláme z té soji. Máte tam cenu,
máte tam kolik tam toho máte tady v tom díle, takže to, můžete to i napsat, můžete to i napsat do toho, do komentáře tady pod toto video a rovnou i já budu vidět, kolik za to dostanu a řeknu si jo, nice. Teď, že mi to někdo spočítal a můžu se těšit na tu cenu. Tak, Zetora tam necháme už party, jo, to dovezem tady tím. Jdeme, jdeme o 106. Ježišmarja, proč takhle jak blbec obí? Akorát takhle přijeď. Máme tě tady takhle. No. Jedu. Ať to stihnem. Budeme mít co dělat. Tinker. Aha. A co se hodí tady ten, protože když budu potřebovat vápno, tak nemusím furt jezdit na farmu. Ale přejdu jenom sem, když to budu mít blízko tady. Eto. Tak, my už to tady vcípnem, ono toto. Tak, zapnem si motor u vlaku. Máme tam rychlost, musíme do toho přístavu. Aha, ono to je po mapě, no. Vidím pěkný hovno. Myslíme z toho druhého pohledu, jo. Tak kolik tady máme násypek? 5, 3. Jestli 3, tak to je fakt paráda. Tam je, než tam dorazíme. To bude trošku trvat. Tak, já doufám, že jsem to nepřejel. Ne. Tak. Tam skoro budeme, to je cesta dlouhá.
už jsem a říkal jsem 45 minut. Paráda. Tak kdo chtěl ještě víc, tak teď nemusí skákat až na strop. Jo. Tak jo, tady už brzdíme. Jak znám vlák, tak ono než to zabrzdí, tak si zase budeme muset podsouvnout. A za druhý já to moc nevidím právě, takže... Ne, počkej. Jo, otevřít kryt, jo, a až teď, aha. Takže oves naplníme, to první. Co dále? R. Řetka. A pak je poslední vagón. Řetka prázdná. A pak je poslední vagón, myslím. Tak, teď už by tam měl být, jestli ho vidím takhle dobře v dáli. Aha. Dobrý. Lidu. Tuj. Tak jo. A my teda jedeme sem. Takový malej kousínek. Přístavní stíka. Ty vole, já říkám jako... Jestli to tam nebudeme moc vysypat. Tak, to asi někoho zastřelím. Jo, můžem. Nice. Jo, ale to by ten vlak musel taky brzdit. Takhle z boku ještě něco vidět. $19,000, paráda. Teď řepka. Paráda. Teď slunečnice. Paráda. No nic lidi, tak já vám děkuji, že jsem to díl. Dokoukali až sem, doufám, že se vám líbil, pokud jo, můžete zanechat like či odběr, popřípadě komentář. Já se s váma loučím a u dalšího dílu se mějte. Čau čau.